Městské kulturní středisko Klatovy připravuje pro letošní prázdniny kromě příměstského tanečního tábora, který byl okamžitě naplněn, také novinku, a to ve formě třídenního tanečního kempu. Zúčastnit se mohou děti od 6 let i úplní začátečníci, kteří prozatím zkušenost s táborem nemají. Ve dnech 15. až 17. července děti čeká pestrý taneční a kreativní program. Více informací, včetně přihlášky, naleznete na www.mksklatovy.cz. Těšíme se na vás.